Dobrý den, nacházíme se v Příbrami a já vám chci touto cestou ukázat krásný slunný byt, který je i hned vhodný k nastěhování. Při troše investic z něho bude krásné a útulné bydlení. Zrovna se nacházíme v předsíni, která se napojuje na všechny pokoje. Všechny pokoje jsou prostorné a díky velkým oknům se tak jedná o velmi slunný byt. Tenhle byt si vás opravdu zaslouží. Takže pokud se vám líbí, neváhejte mne kontaktovat.